Měla být archeoložkou, ale zlákalo jí divadlo. A o co přišla věda, to získalo filmové plátno a televizní obrazovky. Jednu z nejšarmantnějších osobností a nejsmyslnějších žen. A já jsem rád, že herečku Janu švandovou mohu přivítat u nás ve studiu. Dobrý den a děkuji, Dobrý že jste den. přišla. Dobrý den. Povězte mi ta archeologie. Kde se, kde se to urodila, tahle myšlenka? No tak já jsem jako mladé děvče milovala egyptiana Sinuheta knížku a tak jsem si jako vysněla, že prostě objevím další údolí králu a dalšího Tutanchámona. A tak to prostě do těch patnácti mi nějak zůstalo v té hlavě. Pak jsem šla na gymnázium a pořád jsem se toho držela. Ale když jsem dělala zkoušky, tak pochopitelně mé znalosti nebyly dostatečné. Takže mi řekli, za rok přijďte znova, ale mezi tím jsem, jelikož jsem bydlela v Pardubicích, tak tam Pardubické divadlo vypisovalo konkurs do takového muzikálu jednoho. No a já jsem byla mladé děvče, no tak ráda jsem tancovala. Tak jsem se tam přihlásila, dělala jsem tam takové to křoví. No a byla tam tenkrát Věra Galatiková a tak, když mě viděla, říkala, nechtěla by si zkusit, ona byla tenkrát z Jamu, Jamu brněnskou. Jako ty mi přijdeš docela zajímavý a já jsem tenkrát říkala, no zkusit to můžu, nevěděla jsem vůbec, co, co, to bude obnášet. A vlastně jsem to zkusila, oni mě na školu přijali a archeologie skončila. Váš tatínek byl voják, někde z toho popisovala, já si představuju takového striktního člověka. Podporovali vás rodiče v tom, že budete k muzám? No, tak moje maminka, jako mladá, hrála v dívčím orchestru na akordeon, a táta občas, pak teda, když už byl důstojník, tak to moc nešlo, ale občas tak jako hrál v takových jako ochotnických souborech, které byly třeba při, při těch útvarech různých. No, takže myslím, že dlouho si nebyli jistí, jestli to dodělám tu školu. A jestli trošku budu mít nějaký úspěchy a budu takzvaně jakoby úspěšná, no tak úspěšná se nedá říct, prostě... Jestli se prosadíte. Jestli se prosadím, děkuju, jsem se nemohla vědět. No a myslím si, že pak jako když už byli starší, tak mi fandili a drželi palce a tatínek byl teda velký kritikon vždycky přišel na tu premiéru a tak co, tati, to, co, co tomu říkáš? On říká, no, docela to šlo. Tak to byla největší pochvala. Když <laughs> jsi zmínila tu Věru Galatíkovou, to je obrovské jméno českého filmu a divadla. Vedla vás ona potom tím hereckým životem i dál, nebo ona byla jenom tím první impulzem? Věra mě na tu školu připravila a pak mi řekla, plav, jak budeš umět. Ale pravda je, že jsme se hodně setkávali a já jsem tady potom točila s Ani Gerardo a Věra Galatiková vlastně byla jediná, kdo daboval Ani Gerardo, tak jsem je dala dohromady děvčata a bylo to hrozně, hrozně hezký setkání, takový dojemný, protože vlastně Věra poznala dámu, kterou celý život dabovala a pro Ani to bylo, bylo velice zajímavé se setkat s někým, kdo propůjčil její postavě hlas, jako u nás. Takže to bylo hrozně fajn, ale občas přišla na moje představení, která představení, pokud měla čas, něko jako i viděla a vždycky mi řekla: Jano, dobrý, drž se. <laughs> Já dokonce mám pocit, že v archivu blesku ten snímek ze setkání paní Dotové Někde možná. možná. No, nám, a bylo ale to. V životě by mě nenapadlo, že za tím setkáním An? stojíte vy. No, no. Vy jste se seznámili s plení Žaretovou uh, na tom uh, natáčení filmu Angelí? Ne, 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 to byl, takový, uh, to byl takový detektivní seriál a bylo to, uh, bylo to, to šel se teda tady a bylo to z vězeňského prostředí a já jsem hrála vězeňskou do dozorkyně a nebyla jako vězenkyně, takže to byly takové jako příběhy z vězeňského prostředí. Uh, jsem si někde přečetl, že vy jste ve Francii uh, měla i půlroční stipendium, kde se tam... Já jako, já jsem, když jsem, stu, když jsem, skončila jamu, tak jsme šli s Eliškou Balcerovou do Českých Budějovic a tam přišla taková nabídka možnost stáže ve Francii půlroční s tím, že by tam byla šance chodit na jazyk a ještě chodit do takové hrecko mimické školy Žaká Lekoka, do který taky chodil můj kolega Bolek, Polívka. A takže tenkrát přišla ta nabídka a byla tam podmínka prostě udělat nějaké pohovory na francouzské ambasádě a já jsem byla v, tak jako vlastně, než jsem, než jsem šla na školu, to mě bylo 18, tak jsem byla v Belgii jako au pair asi dva měsíce. No a takže já jsem nějaký základ té francouzštiny měla, ale úplně teda minimální. A šla jsem teda, protože jsem byla mladé, drzé děvčata. Mládí prostě je vždycky sebevědomí a drzí. Takže jsem se přihlásila na, na ty pohovory, šla jsem tam a pochopitelně, mi dali překládat nějaké noviny, a tak si se, jako se mnou povídali, tak jsem ne, ne, nebyla dokonalá. koktela jsem a oni mi řekli, prosím vás, a proč aspoň neposloucháte rádio francouzské stanice? A já jsem jim řekla, no, já jsem v takovém hereckém domě a tam máme pouze rozhlas po drátě. Tak já nevím, jestli si tady někdo ještě pamatuje, co to bylo, ale to byla taková krabice, který byla pouze jedna stanice rozhlasová. No a jim se to tak strašně líbilo, že vlastně mě tu příležitost dali a že jsem do té Francie jela. Takže to byla, to byla taková klika, no, takové štěstí. A vlastně díky. Pardon, díky tomu, že jsem se naučila částečně ten jazyk, já jsem ho nikdy nemluvila perfektně a nemluvím, tak potom jsem měla šanci tady vlastně tady, když točili v 90. letech francouzské produkce, tak jsem měla šanci se dostat zase na základě teda castingu, dostat se prostě k moc rolím ve francouzských filmech. Jestli se můžu zeptat, o jakém mluvíme roce? To jsou mluvíme 90. léta. mluvím o té, o té stáži herecké. Ježíš, to jste mě teď zaskočil. 70. 72, 76, tak 76, 70. Já se ptám z toho důvodu, že to musela ta, ta uvolněná Francie a ta francouzská kultura v kontrastu s tím, no, co bylo tady, bylo to jednak teda, já jsem se musela vrátit, já jsem si to tam chtěla prodloužit, ale nedostala jsem vlastně doložku ložku, nedostala jsem jako povolení, no a pak, když jsem se vrátila, tak jsem byla na různých pohovorech na Bartolomejských ulici To byly ty 70. leta, který tady byly docela složitý, ale měla jsem tuhle tu kliku, že to bylo v rámci takových nějakých kulturních dohod, možnost těchto těch stáží, že? takže to byla taková jako klika. A navíc jsem byla teda v divadle, které bylo velice angažované, Českobudějovické divadlo, takže se měla tu kliku, že, že vlastně jsem se k tomu vůbec nějak dostala. A to vás takhle dusili, i když váš tatínek byl voják, důstojník? To s tím, no to s tím nemělo vůbec ne? co dělat, ne, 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 ne. A já už jsem jako byla dospělý člověk, ne. Že to s tím nemělo vůbec co dělat. Vy uh, na jemu, uh, patříte k té generaci herců, bardů, jako je Karel Heřmánek, uh, Jiří Bartoška, Bolek Polívka, no. vy se znáte už tady z těch let. Profilovali oni se už tehdy jako takové osobnosti, které budou dominovat pár let později tomu českému filmu? Tak uh, už jako na té škole byly vý, výrazné osobnosti a pochopitelně je to vždycky o příležitostech, jaké dostanete v té profesi, jakou máte šanci, do jakého divadla se dostanete, kdo vás režíruje a to vám. To vás prostě dostává někam dál, někam nahoru. Pochopitelně tu šanci nedostane každý a ty příležitosti nemá každý a je to taky o štěstí. No. Je to... Takže oni se během těch let profilovali a vlastně si myslím, že jejich největší éra byla v divadle na zábradlí. Máte nějaké študácké historky se zmíněnými pány? To je vždycky populární otázka, jestli byli v Veselé příhody, <těží> zatáčení a nějaké štud... Těch příhod bylo strašně moc a eh, pochopitelně eh, ono, to, ono to často nevyzní tak legračně, jako když to člověk <těží> prožívá, ale eh, my jsme byli s Liškou takový docela, eh, docela veselá děvčata, takový čísla by se dalo říct a... Eliška byla z Moravy, ta byla taková děvčica z Moravy a dostávala dost, a já jsem jí kazila teda, jo. A dostávala vždycky z Moravy takový krabice s jídlem, balíčky s jídlem a jednou dostala, jednou dostala prostě větší koule z nějaké zabíjačky a maminka jí napsala, to musíš udělat jako ledvinky, takže my jsme to udělali jako ledvinky a udělali jsme takový jako večírek na kolej, Pozvali jsme pány, no a oni snědli ledvinky a napili se piva a usnuli a my jsme s Eliškou vyrazili do světa, takže to jsou takové jako příhody, ale těch příhod bylo strašně moc a e, vlastně já vždycky říkám, že to byly jedny z nejhezčích let mýho, mýho mládí a že jsem vlastně ráda, děkuju věře, vždycky děkuju, mávám ji nahoru, že vlastně to byl její nápad to se mnou zkusit a že mě vlastně tu profesi určitým způsobem jako eh, nevnutila, ale vlastně nabídla nebo řekla zkus to a uvidíš, buď to půjde nebo to nepůjde. Takže vlastně za to všechno, že já dneska Dělám tuto profesi, dělám ji ráda, mám ji ráda, tak za to vděčím věře Galatíkové. A tu archeologii už jste si nikdy ani nepomyslela? Nepomyslela a dokonce si představte, že jsem ještě nebyla v Egyptě. Že jsem se nebyla podívat. na... jsem taková cestovatelka. Já jsem byla všude možně, ale v Egyptě nějak ten Egypt, ten údolí králu, jsem prostě neviděla. Pravda je, že když tady byl, byla výstava Tutanchamona, taková ta, co se. My jsem přivezla tenkrát z, z Francie takový prostě ta výstava, která putovala, putovala Evropou, takže jsem na ní byla pochopitelně, že jsem se byla podívat na, na to, co se našlo v hrobce Tutanchámonový. A že tak jako jsem si říkala, no tak nevím, jestli je to škoda nebo ne, ale myslím si, že ne, že bych nebyla dobrý archeolog. <laughs> uh. Má internet pravdu, když za váš první film označuje už zase skáčů přes kaluže? To byl můj úplně první film, no, to by bylo nějakých 19. Taková první role, byla to malá role, ale vlastně to bylo první setkání s režisérem Karlem Kachinou, a pak jsem s ním vlastně dělala ještě Tajemství velkého vypravěče. To byl film o Aleksandru Dima. Dimasovi Dymovi. Dimovi, Dimovi, správně česky a pak jsem s tím točila ještě další film Cukrovou boudu, takže vlastně jsem měla um, takový dvě hezké hezký příležitosti s ním pracovat. Jaký byl Kachyňa jako Tvrdý, přísný a nic neodpustil. Musel, mu, musel muselo se to vlastně všechno na tom place prožívat a nesnesl, když to bylo nepřirozený. A já jsem měla ještě to štěstí, že jsem tam vlastně hrála i s panem Macháčkem. Takže to bylo fajn. A v tom uh, Dymovi jsem hrála vlastně s bratry Štěpánkovými. Takže to byly takové hezké příležitosti a dobrá škola. A mě, já jsem ho měla vždycky hrozně ráda, i když byl moc přísný a tvrdý, protože si myslím, že je fajn, když vás někdo pochválí, ale může vás pochválit tehdy, když se vám to podaří. Že já nemám ráda, jo, dobrý, dobrý. Já naopak mám ráda, když je někdo tvrdý, protože mě to k něčemu vyprovokuje. Myslím, že to byl Jan Verich, kdo řekl, že lidé zase vydostávají to nejlepší, až teprve, že lidé jsou jako olivy, to nejlepší zase vydostanou, až když jsou pod tlakem. No je to asi, je to pravda, no. Je to Takový pravda. můj oblíbený citát. Je to pravda. Říká se, nejlep, že herec nejlíp hraje, když je hladovej a unavený, takže tam je potom ta pravda opravdová. Tak já si myslím, že když je na vás někdo přísnej, až někdy korutý, takže je to proto, že z vás, ví, že z vás dostane maximum. Já jsem se přetáčením pokoušel tady spočítat ten počet rolí, které máte ve filmové databázi. Nešlo to, je toho opravdu hodně. Já se zeptám jinak. Až za sto let bude v nějaký encyklopedii heslo Jana Švandová, Jaký film vy sama byste chtěla, aby u toho byl uveden? Víte co, já, já jsem, jako když tak o tom přemýšlím, tak jako vlastně já mám každý film ráda a ke každému mám nějaký vztah, ať tam má menší nebo větší roli. A pro mě asi je důležité takové to osudové setkání s těmi výbornými režiséry. A já si myslím, že já mám ráda každý film, ale miluju setkání jednak, které se mi podařilo s herci, že? s Ani Girardo, s Michelem Piccoli a s panem Aznavourem, mm -hmm. které jsem jako... Vlastně mladá žena měla možnost to setkání si užít a měla jsem tu možnost si s nimi zahrát. A pak prostě setkání s českými režiséry, že? s panem Kachyňou, s Jurajem Jakubiskem, s Honzou Řebejkem, jak vlastně je jich spousta. A pro mě to setkání vlastně bylo vždycky jako škola. Jo, jako kdyby šla do dalšího ročníku trochu vejš. Takhle bych to řekla. A když z vás budu páčit jméno jednoho snímku, který je takový váš korunní šperk výstavní, který už se vždycky, na, na který se třeba v televizi ráda podívá, když ho opakují. No tak já mi musím říct, že to asi byl, byl s, s Šárasem a s Navůrem Angelina. To, to jako byl silný film. A pochopitelně možná cukrová bouda, když jsem byla mladší, ale teď z těch posledních nebo desetiletí, asi nejasná zpráva o konci světa s Jorem Jakoviskem. No koukáte se sama na sebe v televizi? No, nesnáším se. <laughs> Vždycky říkám, mane, to jsi mohla udělat líp a tohle to není. Jste ne. k sobě kritická? Jo. Možná někdy až moc. <laughs> ale to je dobře, člověk Musím. Já, já, se nechválím, já naopak. Jsem ráda, když někdo řekne, jo, je to dobrý, ale já mám vždycky ty vnitřní takové pochybnosti, že bych, že bych to mohla udělat líp. Já jsem na internetu u vašeho jména našel heslo Baví ji provokovat. Je to pravda? No, jako myslíte, v životě? <laughs> Tam to tak nebylo specifikované. Baví ji provokovat. Tak... Tak já myslím, že to baví každou ženu, protože každá žena ráda provokuje. A pochopitelně, když jsem byla mladší, tak jsem provokovala víc. Dneska už to provokování je menší, ale to, že jsem žena a že... Mám někdy pocit, že se líbím, tak to je už určitá opodobný, samozřejmě, tak... <laughs> Ale pochopitelně, že když jsem byla mladší, tak jsem provokovala ráda. Teď už jsem taková jako <laughs> trošku stranou. <laughs> Já jenom konstatuju, že byste byla první hvězdou nebo osobností, která u nás nafotila Playboy. Mm. Ani ve filmech jste mám pocit, že ne netrpěla nějakým ostychem. Tím nechci říct, že jste točila Bůh ví co, ale prostě naho tak určité roli třeba, třeba, patří a nějaké takové snímky natočené byly. Chci se zeptat, žádli na to někdy vaši partneři? Mm -hmm. Nikdy mi to nedali najevo, <laughs> ale musím říct, že tenkrát, když, jsme, když jsem byla oslovena Vladimírem Kdovínem, že, že teda přišel za mnou do černoherního klubu a říkal, no paní Jano, já jsem dostal nabídku do, jako do Playboye, oni teď chtějí fotit herečky, to bylo takovéto období, kdy se něko, několik hereček vlastně bylo foteno pro Playboy. A přišel za mnou, tak mě bylo tenkrát 47 let a jsem říkal, no vy jste se zbláznil, víte, kolik mi je, to, to, to mi připadá v úvahu. A on říkal, no vy jste pro mě typ, typ, typ ženy, vy jste takový ten český sex symbol a já prostě bych to strašně chtěl zkusit. Takže jsme nejdřív dělali takové fotky, že jsme vlastně jenom vůbec zkoušeli, jak by se nám to dařilo spolu fotit. A pochopitelně to byly oblečené fotky. A pak jsme sehnali vlastně jednu cestovní agenturu, která měla v Brazílii, chtěla udělat z Brazílii promotion a vlastně zaplatila nám cestu do Brazíle, když my tam nafotíme vlastně jejich, jejich domy a uděláme tam kolem toho nějakou reklamu. Takže vlastně jsme to fotili v Brazílii a byla to moc hezká práce. A já jsem chtěla vlastně, aby ty fotky byly o ženě středního věku, která, který táhne na 50, ale která vlastně je stále pěkná. A není to už ta babička, což babička božený Němcové, ty bylo 50 let, že jo. A vlastně jsem chtěla, aby ty fotky byly jakoby něčím vyzývavý, něčím zajímavý, ale aby to nebylo jenom o nahotě, že Protože ta nahota tam byla minimální. No a my jsme to fotili za takových docela těžkých podmínek. Já jsem neměla žádnou vizážistku, nikoho vlastně líčila jsem se sama nebo skoro nelíčila a nějaké oblečení jsem měla od Danieli Fleischerové, takové spíš jenom, jenom takové provokativní, jednoduché. A když jsme to nafotili, tak my jsme ty fotky vlastně neviděli, protože on to tam nechtěl vyvolat. A vrátili jsme se kolem Vánoc. A on mi zavolal a říkal, tak jenom mám pro tebe dárek, ty fotky se povedly. A v Playboy jim spadla brada. <laughs> Takže to jako jo, já jsem na to pyšná, já zpětně dneska, když se na ty fotky podívám, tak si říkám, že to splnilo to, co jsem v těch fotkách chtěla říct. Nebo na těch fotkách. Tak. Eh, nahota v každém případě musí mít smysl. Nemůže být eh, samoučelná. Když po vás někdy režisér v nějakém filmu chtěl nahotu, eh, musel vás přemlouvat nebo zvažovala každě... jste to eh, vždycky eh, na d, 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 miskách vak, jak se říká? No tak jako když čtete scénář, tak už víte, co tam je. A jestliže se máte třeba koupat ve vaně, tak je jasný, že tam nemůžete být v plavkách. Nebo jestliže máte nějakou scénu, kde se před někým převlíkáte nebo ukazujete, tak je to daný. A vždycky se byla ta dohoda to natočit, co nej, nejlépe nebo co, jak bych řekla, aby, aby, to bylo, aby to bylo čistý, aby to nebylo vulgární. A jednou, jednou jsem teda měla s tím problémy, to bylo zrovna v nejasné zprávě o konci světa. A tam mi říkal, Juraj, jakou bys no tak jako já za tebe vemu dublérku, ale až ji uvidíš, tak třeba se ti to nebude líbit, třeba na tom bude hůř než ty. No tak říkal, i takové případy tady byly, že pak, když to herečky viděli, takže to pak radši natočili sami. Ne, Takže t jako je to, je, to, je to vždycky nepříjemné, ale pokud je to v rámci té postavy a v rámci toho příběhu a je to tam vlastně důležité, no tak... Zatnete zuby a jdete do toho, ale jakože by mi to dělalo radost, to nemus, nemůžu říct. K tomu, co říkáte, mi naskočilo v paměti, tuším, že to byla Iva Janžurová, která mi vyprávěla, že... Ve filmu vy v době, když jí vyrobí, tu umělou ženskou postavu, do který pak kladají ten mozek, že na to pan Vorlíček najal dublérku a že Iva je z toho do dneška nešťastná, protože ona vypadala mnohem lépe. No, no. Já, já jsem teď ještě úplně zapomněla jeden z mých filmů. Vlastně na základě, na základě toho playboye mě oslovili do slavného filmu Záhrada. Mm -hmm režiséra Šulíka. Takže to byl, to, byl, to byl, krásný film a do dneška vlastně patří mezi takový skos, skvost, skvosty v kinematografie. A ještě bych se zeptal na jméno jednoho režiséra, to je taková moje osobní rybůstka, protože já jsem psal životopis s panem režisérem Vorlíčkem. a já ho miluju. No, tak já se ubyl, va, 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 a... čekne, no, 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 se, že jsem na tebe zapomněla. Ne, ne, ne té práce bylo, bylo mnoho, Ale... já se na pana Borlíčka zeptal. No, no tak e s Václavem jsem právě točila křeček v noční košili, pak jsme točili... Já nejsem já. Já nejsem já. Pak jsme ještě točili Šebestová a Sluchátko. Ano. Takže jsme točili několik filmů. Václav byl jeden z režisérů, který uměl udělat takový ten pohádkový příběh a uměl, hrozně měl rád herce, hrozně s nima rád spolupracoval a měl udělat spoustu triků k té době. Měl pochopitelně kolem sebe lidi a ty jeho filmy vždycky měly úžasnou poezii. Václav byl kamarád a já si pamatuju, vlastně moje takové poslední setkání bylo, když jsme dělali muzikál Popelka po a vlastně to bylo podle jeho filmu. Celý ten příběh a on tenkrát přišel na, na tu premiéru, už, už nebyl na to moc dobře zdravotně, a přišel na tom premiéru a říkal, tak, Jano, to se vám povedlo, já jsem hrála tu zlou sestru a e, vlastně říkal, že se to povedlo, že by nikdy nevěřil, že z této krásné filmové pohádky se dá udělat i krásné divadelní představení. Takže to, to byla taková pochvala. Ano, on patří taky mezi režiséry, kterým děkuju za to, že mě něco naučili. Pan, Volíček byl formát. Já na něj hrozně vzpomínám. A ta spolupráce s ním vždycky byla, byla, byla fantastická. Ale jsme tady e, kvůli jinému filmu, na který nesmíme zapomenout. E, novinkou v kinech je komedie Matka s trapu, kde vy hrajete e, maminku, hlavní hrdinky, takovou ráznější, skoro až sekernickou tchýni. E, ale já, my se dneska máme často, takovýhle takhle, takhle rozhovor spolu vedeme poprvé, ale e, já mám pocit, že to musí být role proti vašemu natyru. No, tak e, víte, co já jsem v mládí byla takový, jak jsem tady říkala, dovolím si to říct, sex symbol a těch příležitostí jsem měla v určitým období. Pak, když mě bylo 50, tak vlastně jsem byla ve věku, kdy už se mohla hrát babičky, ale na ty babičky jsem vypadala moc dobře. Na maminky už jsem za sebe byla stará, takže já jsem dneska ráda, že jsem ve věku, kdy můžu hrát i ty babičky, i ty, i ty matky a tchýně. A jsou to. Tento, tento minulý rok jsem dostala hrozně hezké příležitosti, a jsou to role herecky hodně barevné. A když jsem dostala tuhle nabídku na matku v Trapu, tak vlastně se mi ta role hrozně líbila, protože to je sice milující matka, která chce pro svoji dceru, jako chce každá matka, jenom to, to nejlepší, ale nesnáší jejího partnera, jejího manžela a je na něj alergická, protože vidí, že to není nejlepší partner a že v tom životě jí moc nepomáhá. Takže to, to, to byla taková hezká příležitost a já jsem hrozně ráda, že ten film má své diváky, že vlastně po těch dvou týdnech je skoro 140 000 diváků, že vlastně je o něj zájem a že ta práce byla plodná nás všech v tomto filmu a že vlastně se podařilo to, co pana, paní režisérka vlastně chtěla tímto filmem sdělit. Můžu potvrdit, sám jsem film viděl a opravdu jsem se smál. E, ta otázka se nabízí. Měla vy jste někdy v životě, tak jako hrdinka v tomhle filmu, pocit, že vlastně se na všechno vykašlete, ať si manžel a syn doma dělají, co chtějí, a vy berete čáru a mizíte? No tak já jsem měla jednu takovou tchýni, takže ten pocit jsem měla, ale víte, co to, to to je strašně těžký. Pochopitelně, že když se rozhodnete, že to neklapete, tak, neklape, tak je nejlepší se sebrat a odejít. Takže já jsem vlastně po třetí vdaná, tak jsem dvakrát odešla, tak jako moje, moje vlastně dcera ve filmu, a začala se v nový život. Takže je to taky o tom mít sílu a odvahu a vědět, s kým ten nový život začínáte. To je strašně důležitý. Z prvního manželství máte syna, s... ano. Uberta. Ano, ano. Mně se hrozně líbí jeho životní příběh. On pracoval jako humanitární pracovník v řadě cizích, exotických a nebezpečných destinacích. Myslím, že byl v Afganistánu. V Afganistánu se Pakistanu. seznámil svojí, se svojí ženou, má anglickou vlastně manželku a pak spolu byli v Pakistánu a v Ugandě, takže, v takže byli jako opravdu v dost nebezpečných destinacích, ale potom, když se jim narodili děti, tak vlastně se vrátili zpátky sem a jsou teď tady. Měla jste o něj velký strach, když byl? V no, třeba? musím říct, když, když byli v Ugandě a přijeli z Ugandy a řekli mi, že dostali nabídku do Pakistánu, tak jsem jim řekla, že se zbláznili. Protože to bylo v té době, kdy opravdu, opravdu vlastně těch atentátů byla, byla spousta. Zrovna to bylo nějak po, po tom atentátu v hotelu, kde byl náš český velvyslanec, který tam zahynul. Takže, takže to pro mě ta představa byla nepříjemná, ale vždycky mi říkal, přijeď a uvidíš. Jo, ale, takže my jsme nejdřív vlastně, já jsem byla i za ním v Ugandě, byli jsme s manželem za ním v Ugandě, a pak jsme jeli i do toho Pakistánu, ale ten Pakistán, tam jsem nikdy neměla dobrý pocit, jako pocit z nějaké svobody nebo nebo toho, že, že jsem žena, že jsem nějaká, nějaká osobnost, protože tam se na ženy opravdu kouká z prsty a ženy jsou jenom tvorové, které, které prostě doma vaří, splodí děti a jinak nemají právo žádné vzděl, žádného vzdělání a žádného prosazení, se své, prosazení své osobnosti. Takže to, to bylo pro mě takové poznání vlastně smutné. No. Zažil váš syn nějakou nebezpečnou situaci, o které jste se třeba vy dozvěděla až ex post, že vás třeba nechtěl děsit v průběhu? No, zažil, zažil, když... zažil prostě tam jejich kolegyně, konkrétně v Pakistánu, jeli na nějakou, na nějakou misi a, a, auto před nimi vybouchlo a ty jejich kolegyně zahynuly, takže a kolegové, takže to mi pak řekáš zpětně, no vůbec ten samotný nápad, on je to krásná možná pro někoho až romantická představa, budu humanitární pracovník, budu pomáhat lidem na druhém konci světa, ale pro ty rodiče to evidentně tak romantická představa není. Vy jste mu to, on si to nenechal rozmluvit? Ne. ne, tak já si myslím, že to bylo jeho rozhodnutí, určitě to bylo rozhodnutí správné, protože to odpovídalo tomu, co vlastně on se rozhodl, že bude dělat. A dělal to tak dlouho, jak to, jak to, prostě šlo v jeho v dalším životě. Potom už, když se jim narodili děti, tak to už prostě nejde být s malýma dětma v těch nebezpečných zemích. Hmm. Vy máte uh tři vnoučata tuším svoje v uvozovkách a jedno od vašeho manžela, to znamená, že tak řeknu, jste čtyřnásobná babička, Přesně tak. Jaká jste babička? Tak já jsem rozmazlovací babička, ale musím říct jednu věc, že vlastně jsem, když jsme směli takový ty srazy, srazy spolužáků a teď ty moje spolužačky se chlubily z vnoučaté, já jsem vnoučata ještě neměla, tak mi to přišlo jako je trapné. Já jsem si říkala, ty s tím nadělaj, ale musím říct, že když jsem se pak stala babičkou, tak jsem si najednou uvědomila, že to je jedna z nejhezčích rolí, jaká, jaká mě potkala. A v tom, v tom profesním životě máte vysněnou nějakou postavu, kterou byste si ještě tak ráda... No mám, mám a to už mám hodně dlouho, to je Veržiny je Vůfová, kdo se bojí Virginie. tak to, to, to nevím ještě, jestli mě potká, ale... Já se těším na všechny hezké role, které mě potkají. Znám tu verzi s Elizabeth Taylorovou, no, to je fantastická. To je krásný, krásný, krásný film. Když se podívám na výčet třeba jenom seriálu z poslední doby, tak jdete z role do role, Zo je nekonečný seriál. Zo je nekonečný seriál. Otázkou je, jak dlouho se bude točit, jak to skončí. Vím, že točíte ještě pro... Vojo, točím, sexoklok. Točím, sex už točíme druhou, druhou sadu a tam teda mám velkou změnu, jako vyzáří. A je to... Je to strašně... Je to taková ta sarkastická babička, mě to hrozně baví, takže teď točíme druhou řadu a když to dobře dopadne, tak bude i třetí řada, která, kterou se vlastně ten, ten celý blok uzavře těch, vlastně těch příběhů teenagerů. No a pak jsem dotočila na Slovensku moc hezký seriál Věčně mladí, který, který dělal pan režisér Hřebejk a to je o vlastně luxusním domově důchodců na Slovensku, v kterém žijí různé osobnosti, jako herci, nejenom herci, teda zpěváci, vědci, spisovatele. A tam jsou jejich, jejich takové příběhy, co si všechno prostě se chovají jako malé děti často. A do toho tam jsou ještě příběhy vlastně ředitelky toho, toho domova a jejich dětí, takže jsou tam tři gener, příběhy tří generací. A myslím si, že ten seriál, jak se říká, má. Nechci, nechci to zakřiknout, ale má možná zaděláno na zajímavý seriál a možná i úspěch. Protože jsou tam, pro mě to bylo také dojemné, že jsem se tam setkala s Milanem Kňažkem, s Vladem Černým, Bolek mi polívka hraje manžela, s, se Zuzanou Kocuríkovou, takže vlastně člověk se tam se setkal s těmi svými vrstevníky v tomhle, v tomhle krásném věku. No. <laughs> a do toho, kromě tady těch rolí, které jsem vyjmenovala, tak do toho ještě aktivně hrajete divadlo. Nedávno jsem byl v divadle Radka Brzo Bohatého nejstarší řemeslo? Se tam jo, ano, ano, ano. Taková ano, komedie ano. s Míšou dolinovou a a, a, a dalšími. Jak to stíháte? Máte čas vůbec na Janu Švandovou, samu na sebe? No, no, teď jsem měla opravdu tenhle ten půl rok dost, dost jako nabitý a už jsem si říkala, že musím si čas najít na to, abych nabrala energii. Takže jsme byli, já to dělám tak, že si vždycky dopředu udělám volno. Tak my jsme byli teď leden, přelom ledna a února, tak jsme byli s manželem v Kostarice tři týdny, tak jsme si udělali takovou dovolenou a já vždycky, když mám vznikne nějaké volno, tak se snažím, aby jsme si ho nějak užili. No a když mám volný den, tak mám takový den pro sebe, že si jdu zacvičit, zaplavat nebo jdu na masáž, na kosmetiku a snažím se opravdu odpočívat, abych měla sílu na to, na to dělat, dělat to, co dělám, ale vlastně je to hezký, že si nemusím nasadit bačkory a štrikovat punčochy nebo šály, jak jsem si představovala, když mě bylo 20, že až mě bude 70, tak budu, budu chodit do kavárny Slávy a tam budu se schá scházet s mýma vrstevnicemi a budeme jít do, do rytíky a pít kafíčko. Takže my se scházíme. <laughs> každá z nás má spoustu práce a každá z nás má, má vlastně. Úplně jiné koníčky, než to štrikování. <laughs> a jste ty umělce, který, pro kterého je slovo odpočinek ve smyslu, nemyslím ten aktuální, ale ve smyslu penze, pro koho je to absolutně neznámý výraz? Dokážete si vůbec představit život, ve kterém jste se probudila a neměla nějaký záznamy? Neměla, neměla ten, ten diář. Já už jsem tak o tom to jako přemýšlela a říkala jsem si... Já bych se asi nenudila. Já bych si vždycky našla nějakou zábavu. Já mám velký sen cestu kolem světa, ale ne na měsíce, nebo teď, jak se lítá na dva měsíce. To by chtělo minimálně rok, aby člověk viděl vlastně všechny ty země, které by, který by chtěl vidět. Ten Egypt. Ten Egypt taky. A takže když, když nebude práce, no tak pojedu, prostě si to zařídím tak, abych jsme jeli, pokud budeme zdraví, aby jsme jeli kolem toho světa. No tak já vám přeju, ať vám ten ten sen vyjde, ale zase na druhou stranu bych tím možná připravoval diváky o nějaký další role, filmy, seriály, divadlo, tak nevím vlastně s jakými slovy, jestli mám teďka rozloučit, jestli vám přeju ten odpočinek nebo spíš ty role a tu Děkuji, práci. já si myslím, že obojí. A myslím si, že ta naše profese je v tom krásná, že ji člověk může dělat dokud, dokud chodí a, dokud, a hlavně dokud mu to myslí, protože ten mozek je opravdu dost zatěžkávaný a jakmile začnou být nějaký problémy, tak potom se to opravdu těžko hraje. Ale je to profese, kdy vlastně podívejte se na Jirinku Bohdalovou jako ve svém krásném věku vlastně je pořád čiperná, myslí to a je to krásný, je to radost, když ji člověk vidí. Povídejte mi o tom. A ještě teda mám jeden, jeden tím bych to uzavřela, já už jsem to teda někde říkala. Já, když jsem byla mladá, tak pro mě 50 letý člověk už byl skoro mrtvý a 70 letý neexistoval. A teď jsem si šla pro novou občanku a dostávám tu občanku a Teď koukám na platnost rok 2058. Já jsem se na to tak koukala a říkám, Ježíš, to jste se asi spletli, ne? A ona říkala, paní Švandová, u, u vás člověk nikdy neví. <laughs> takže já jsem říkala, tak víte co, já v těch 110 přijdu si pro tu novou občanku, <laughs> takže mám opravdu velký úkol to vydržet. A já s vámi tady udělám bilanční rozvor, pokud je že budu <laughs> při smyslech já. Já vám děkuji, že jste přišli na do studia. A našim divákům jenom připomenu, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete na webu blesk.cz nebo v tištěném vydání Deníku Blesk.